pojdu matičko k jezeru, šátečky sobě vyperu. Ach, nechoď! Nechoď na jezero! Zůstaň z doma! Moje dcero! Já měla zlý té noci sen. Nechoď, dceruško, k vodě ven. Perly jsem tobě vybírala. Bílej jsem tebe oblíkala. V sukničku jako z vodních pěn. Nechoď, dceruško, k vodě ven. Bílé šatičky smutně ktají. V perlách se slzy ukrývají. A pátek, nešťastný jeden, nechoď se ruško k vodě ven. Svít měsíčku svít, ať mi šije niť. Šiju, šiju si botičky, do sucha i do vodičky. Svít měsíčku svít, ať mi šije niť. Zelené šaty, bodky rudé, zítra moje svatba bude. Svít měsíčku svít, ať mi šije niť. Jsem tě prosila, přemlouvala Slavce, bys mi na čas kratičký dovolil k mé matce. Nezbraňoval bych tě já, k matce tvojí chůze, ale liché mysli ženské, obávám se tuze. Odklekání do klekání dávám hůtu tobě, avšak mi tu na jistotu zastavíš to robě. Thank you.
Jsem tak ráda, že jsi doma. Matko, matko, matičko, to já taky. Já jsem ráda, že jsi doma. A jak jsi tam, řekni, měla? Matko, měla jsem se tam dobře. A máte zelený dítě? No, já ti musím něco říct. Že zelenýho máme doma. Teď ty se nám budou smát. A já na to všechno platím za svoji dobrotu, že jsem tě od malinka vychovávala. Chlastníka hezkýho z doma mohla mít, ale ty radši s vodníkem do rybníka musela zajít. Matko, já vodníka miluju. To mě nezajímá. Je zelej, je. Když klekání odzvonili, buch buch venku na dveře. Pojďiš domů, želoboje, nemám ještě večeře. Vary od našeho bravu, Vary pryč, ty lstivý vrahu. A co dřív si večer žíval? Večer zase vězeře. O půlnoci buch buch zase na ty dveře zbuchřelé. Pojďiš domů, želoboje. Vary od našeho vrahu, Vary pryč, dostivý vrahu, a kdo tobě prve stlával, a ti zase ustele. A po třetí buch buch zase, když se šeřil raní svit. Pojďiš domů, ženoboje, dítě pláče, dej mu pít. Matičko, muka, muka, pro děťátko srdce puká. Matko má, matičko zlatá, nech mě zase jít. Nikam nechoď, dcero moje, zredukuje vodní vrah. Tak Linko, co nám tu dneska řekneš? Prší. Ha! Co je? Nějaká včela. Já to nezvládnu. Tak ještě jednou, nevadí. Smradlavě tam nemůžu padat. Linko, tam spadneš, prosím. Matě, znova! Fuj, to je hnusný, já tam nechci být. Ty vole. Nechoď! Nechoď k vodě ven! Zůstaň doma, moje dcero. No, znova, popleč to. Ach nechoď na jezero, zůstaň doma, moje dcero, do já to zapomněl, na jezero, zůstaň moje jezero. A na pizza ještě. Jo, znovu. Já jsem to splet, já jsem právě řekl, co z té druhé věci. Ale vezmeme teď detail, jo, takže to vezmeme jakoby celý znova, ale detail. No, pěkně smradlavý teda.
Ne, ty takhle, já takhle tebe, jo, já tebe. Je zelej! Je! Doma! Si ho nevezmeš! A držu mu, ne. Ten výraz, tyhle. Nech mne! Nech mě zase jít! Nikam nechoď! Doma budeš! Vrak tamhle! Z vody kouká! Já to zapomněl. Nech mne! Nech mne! Nechoď nikam, dcero moje! Zranu kámo, díva! Ty vole. Ale nesmí se tvářit jak k***. Sorry, já to... Svítí mikrofon. Já svítím. To je prostě... Ty se tváříš jak debil, já se musím smát. Tak jdem znova, sorry. Už jsem byla u konce. To je jdeme pěkně. Ta se tady mele, ale možná... Že to můžu domů, dítě. Tak můžu? Můžeš poslední, ano. Pojď již domů, žilo moje! Dítě pláče! Dej mu pít! Nedám.